Čau, čau, já vás vítám u dalšího videa. O dnešním videu buďte hlavní hrdina a napište mi prosím do komentářů, jestli bude hlavní hrdina Růženka, to takhle vypadá, Randy, ten takhle vypadá, hned vám to ukážu, Poetka, Rusty. A to by bylo z mýho videa vše. A chtěla bych vám ještě napřed říct, že my prosím vás, kteří tady to video viděli, tak mi prosím napište tip do komentářů, jo? Protože já pak nevím, jak se rozhodnout a prostě mě je to blbý. Abych se rozhodovala sama bez vás. Takže, jestli se vám video líbilo, dejte like, odběr a napište mi do komentářů, jaký si myslíte, že by byl třeba ten hlavní hrdina. Takže, ahoj, enjoy!